Tak Radku, jak hodnotíš tento zápas? Tak zápas hodnotím určitě kladně, samozřejmě po těžkým zápase s Tatranem, který nám hodně vzal jak fyzických sil, tak hlavně psychický, protože ten výsledek nebyl pěkný, ale dneska bych to tak řekl, vítězství vůle, protože soupeř byl určitě kvalitní, hrál dobře a vlastně říct, byli jsme možná šťastnější v tom, za druhou stranu nedali jsme moc prostoru a času soupeřkám v tom prodloužení, co udělal, vlastně ze střely jsme dali gola, ale říkám, pro holky vítězství vůle, jsme rádi. Samozřejmě před sezónou 5 bodů s Židenicema je pro nás hezký výsledek. Zase pokračujeme dál na té naší cestě bojovat. Samozřejmě máme několik zraněných hráček, ale na to se nechcem vymlouvat. Takže jsem spokojený jak s výkonem, takovým tím poctivým a s tou chutí a vůlí prostě jít za vítězstvím. Dobře, děkuji. A jak vnímáš fyzickou náročnost? Teďka bude to ještě náročný, zítra další zápas, jak to vnímáš? Jo, určitě. Tak samozřejmě je to pro ty holky, je to všechno nový. Dá se říct, ani jsme se na to nemohli připravovat pořádně, protože se to nějakým způsobem nevědělo. Ta pauza těm holkám vzala, my jsme se hodně věnovali fyzické připravenosti před sezónou, ale samozřejmě víme, že to není optimální ty 3 měsíce nebo takovýto rozbitý. Takže ten zápas byl určitě náročný, zítra nás čeká další těžký zápas s Buldočkama. Jsme rádi, že se to nakonec domluvilo, když nám zápas odpadl s Vítkovicema, protože přece když už jsme v tom modu, tak to chceme uhrát, takže náročný to bylo a proto ještě jednou to hodnotím a chválím holky za tu vůli prostě, že udělali všechno pro to dneska, aby aspoň ty 2 body jsme získali. Dobře, děkuji. Jo, díky, taky, mějte se.